Tak dobrý den, ahoj, já jsem Martina. Mám stejný problém jako Jan, že nejsem zvyklá takhle mluvit frontálně a raději mám, když vidím nějaký reakce, že vás to opravdu zajímá a že tady nemluvím úplně jako mimo. Takže kdybych se nějak odklonila a nerozuměli byste mě, tak si myslím, že by bylo fajn, kdybyste mi to řekli hned, abych nebyla prostě vyosená. A protože je tady hodně firem, tak jsme se, nebo já jsem se zamyslela nad tím, jaký to má jako spojení. A myslím si, že když to nefunguje v rodině, tak opravdu ten výkon toho zaměstnance potom není takový, jako v těch firmách by mohl být. A je to z toho důvodu, že vlastně my potřebujeme se furt jakoby přehazovat ty role. Nějaká jsem doma, nějaká jsem v práci a to nás strašně vyčerpává. Mluvila tady o tom právě i Hanka. Takže si myslím, že je strašně důležitý tady to téma otevřít i v těch firmách. Já teda nevím, jestli někdo pracuje ve firmách s rodinami, protože to je vlastně soukromý téma a do soukromého se, tématu se prostě nechodí a neleze. Teď tam slyším Predáče, tam jim zamával, tak mi potrošku to. Takže si myslím, že je důležitý, i když je tady jako plno firem, se podívat vlastně, jakým způsobem pracovat s těma rodinama, protože to nás tvoří, tam je naše zázemí a tam taky potřebujeme směřovat tu energii. A jak řekl zase Jan Valeška, tady krásně nás nakopnul k tomu, že to, co jíme, je strašně důležitý. Tak já bych chtěla vám říct, jak důležitý je vlastně, jakým způsobem vychováváme ty děti. A že opravdu to, že na to je v dnešní době ta žena sama, je nepřirozené a strašně těžké a má to vliv opravdu na tu naši generaci. A pokusím se to vysvětlit i víc vlastně na mým příběhu. Já jsem děti ani nechtěla, protože když jsem viděla, co se děje na ulicích, jak ty matky jsou vyčerpané, děti pláčou, vůbec si nerozumí, tak jsem si říkala, já vlastně z toho pohodového života nechci vlastně odejít, protože v dnešní době máme všechno, co si můžeme přát a to dítě je pro nás jako velká změna, na kterou vůbec, ale vůbec nejsme připraveni. Neřeší to ani škola, neřeší to ani vlastně zaměstnání, nikdo to neřeší, necháváme to prostě osudu. Což si myslím, že je teďka čas se taky vlastně podívat na to, co dělat jinak, protože máme 21. století a furt posloucháme babičky, které vlastně neměly vůbec to know-how, který máme teď díky magnetické rezonanci mozku. Víme, jakým způsobem fungujeme a je zapotřebí, aby ty lidi tady ty myšlenky nový přijali a tu konfrontaci s těma rodiči ne jako bojovali, ale prostě, aby to dělali jinak. Protože ta poslušnost naše mě dovedla k tomu, že jsem přestala přemýšlet. Já jsem vlastně nikdy nepochybovala o tom, že by učitel neměl pravdu. Já jsem nikdy nepřemýšlela o tom, že něco je špatně. Já jsem prostě byla ta poslušná holka. A tímhle tím způsobem vést tu generaci dál je opravdu, jako že nás to zabíjí. Je to jako, my máme nejnádhernější dobu, kterou si kdy můžeme představit. Generace a generace bojovaly po tom, co vlastně dneska máme. A my jsme nešťastní, my to nezvládáme. A nezvládáme to z toho důvodu, že jsme se prostě všichni oddělili. My jsme teďka schopni vlastně přežít sami, my ty další nepotřebujeme. Takže právě proto jsme se atomizovali a teďka zjišťujeme, že opravdu to nefunguje. Že to je slepá cestička, že to je vlastně něco, co teďka zapušujeme a vidíme, že to nefunguje, protože máme velkou rozvodovost, vidíme, že ty děti jsou upnutý na těch počítačích a mobilech a chybí nám ten kontakt. Takže ten můj příběh je takovej, že z toho vidění jsem děti nechtěla a potom jsem potkala právě Vrátu Hláska, který mě dokázal
změnit, nebo spíš se podívat na to, jakým způsobem přemýšlím a změnit vlastně to vidění, že jsem jako začala přemýšlet. To je jako skvělý. A vlastně teďka to, co žijeme, mně přijde naprosto nesmyslný a chtěla bych to předávat dál, protože my se tady snažíme o něco, co... Nebo vidíme se, že jsme jako my špatní, ale my vůbec špatní nejsme, to je ten systém. My jako nemůžeme fungovat s tím, že tady pracujeme 8 hodin, nemáme čas vůbec jako přemýšlet vlastně, co jíme, nemáme čas komunikovat a navazovat ten vztah s tím partnerem, nemáme vůbec možnost se podívat sami do sebe a když člověk se nezastaví a když člověk vlastně furt jede jako v nějakým tom vlaku, tak takhle se žít nedá. Já se furt odkláním od toho mýho příběhu. Takže Vráťa pracuje s lidmi tak, že to je vlastně na půl koučování a na půl mentoring, kdy člověku to přesvědčení, který vlastně nám tvoří ten život, my jsme přesvědčeni, že matka má být 100% s dítětem, my jsme přesvědčeni, že dobrá matka se musí vlastně obětovat, my jsme přesvědčeni a podle toho se tak chováme, ale nefunguje to, takže my potřebujeme změnit to, jakým způsobem nad tím přemýšlíme. A to ten Vrátě kombinuje s tím mentoringem, že vlastně vy zjistíte, že jak přemýšlíte, tak to může být jinak a vlastně vás nenechá v těch troskách, ale dávám tam nějaký základ, který říká, zkuste si, jestli to bude fungovat, pokud ne, tak to můžeme vyměnit. Ta hlava nám jako opravdu, to, jak žijeme, je vlastně v naší hlavě. To, jak přemýšlíme, to, jak to prociťujeme, to je všechno tady. A tady se vůbec jako nesoustředíme. To ve škole máme všechno jako zbytečný, ale nikdo se nekouká do té naší hlavy. No a vlastně ten koncept rozšířené rodiny spočívá v tom, že je důležitý, aby ta máma na to dítě nebyla sama, protože opravdu to nedává vůbec žádný smysl. Já, kdybych žila v tom systému, který to právě říká, že to mám zvládnout sama, tak určitě tady nestojím, určitě se na vás nesměju, že je to skvělý, určitě nežiju ten svůj život, protože já bych to nezvládala. Já bych si tady stěžovala, jak je to šílený, přijde mi, že o tom mateřství se opravdu, to jsou mýty, jako užijte si to, je to jenom krátkou dobu a já nevím, furt mi přichází zprávy, že je to teda nejlepší, co může být, což může být, ale ta matka na to nesmí být sama. A já mám teda prostor opravdu se refreshovat a chtěla bych právě i poprosit, jestli by ty firmy začaly přemýšlet, že opravdu, když se narodí dítě vlastně tomu zaměstnanci, tak aby měl víc prostor, aby třeba pracoval 6 hodin a ne 8, aby když už tu práci si udělal, tak aby mohl jít domů, protože tam doma je strašně zapotřebí. A já jsem strašně vděčná za to, že mám manžela, který vlastně taky prokouknul to, že ten systém nedává vůbec smysl, takže odešel z korporátu a je na vlastní noze a může mi opravdu pomoci. A je to znát i na tom dítěti, na tom synovi, že se chová prostě jinak. A konkrétní případ, když jsme na hřišti, Alfredovi je teďka skoro 15 měsíců, tak on si tam jde sklouznout z kluzavku, on se houpe na houpačce, on je prostě jako dítě, kdyby mu bylo 3 roky. A je to z toho důvodu, že můj manžel se nebojí. Jo, my matky máme prostě strach, takže vidím, jak houpou dítě takovýmhle způsobem a jak furt jako přidržujeme ty děti, aby nespadly a vlastně my jim vůbec nedáváme tu důvěru, že to zvládnou. Takže proto je důležitý, aby ten muž doma byl. A otcové si myslím, že taky nemají dostatek vlastně znalostí a zkušeností s tím, co vlastně dělat. Protože tam je ještě jeden problém, že když už se jako pustí do toho, že by
ty mámě pomohl, tak vlastně všechno dělá špatně. Tohle to nedělají, takhle to dělá špatně. Takhle a pak jsou tam jako daleko víc a víc hádek, který vlastně ten vztah taky jako se rozpadá. A já musím říct, že já jsem s manželem 6 let se nehádala, pak přišlo dítě a pak jsme měli hádky furt. Ale protože oba dva na sobě pracujeme, tak to dokážeme ustát a ten vztah nám funguje, ale je zapotřebí opravdu to vědomě podporovat, vědomě se tomu vztahu věnovat, protože pokud to neděláme, tak prostě automaticky to taky nefunguje. Evoluční biolog Jan Zrzavý říká, nejhorší je, když necháte dítě s dvěma uchyly, což jsou rodiče. A to se opravdu, což se děje velmi často. A je dobrý o tom začít přemýšlet tím způsobem, že je fajn si vlastně najít lidi, kteří jsou podobně naladěni, aspoň ze začátku, protože když to dítě je malinký, tak ta máma pořád potřebuje být s tím dítětem. A když si najde člověka, který podobně smýšlí, tak je to daleko jako jednodušší. Potom, když to dítě je starší, tak vlastně my nepotřebujeme znát rodiče. My můžeme mít odlišné názory, ale to dítě vlastně už můžeme taky přijmout jako do rodiny, protože si s tím naším dítětem rozumí. Takže to, jestli si musíme rozumět s rodiči nebo ne, je na tom, jak starý je to dítě. A taky je důležitý, že v podstatě my pořád rozdělujeme ty děti do těch stejných věkových skupin a tam to opravdu nedává smysl, protože já když jsem na hřišti a teďka ten 15-měsíční Alfred chce lopatičku, kterou má roční dítě, tak tam je zbytečný jako vysvětlovat, co se má dělat nebo nemá dělat. Tam to prostě nefunguje. Tam my taky očekáváme, že ty děti si hnedka budou hrát, ale vlastně to taky se musí naučit a určitě ne ve stejným věkovým průměru. Jo? Takže je určitě lepší, když napárujete děti s většími dětmi. Já třeba chodím ještě učit do komunitní školy Troja, kde jsou 10letý holky a vidím, jak prostě toho Alfreda vítají. Že to je jako moc pěkný vztah, že tu energii mají. A leckteří dospěláci už přestali tu energii z toho dítěte nějak čerpat. Já jako když se podívám kolem, tak opravdu vidím jenom ty vyhaslé obličeje matek a vyhaslé obličeje dětí, protože už prostě nemají kde čerpat. Takže bych chtěla i podpořit muže v tom, aby vlastně nechávali té ženě víc prostoru na sebe. Protože je pravda, že já jako nevařím tolik, neuklízím tolik, já potřebuju prostě ten prostor k tomu, abych byla furt schopná jako fakt žít a dýchat a udržovat ten vztah a tu energii, aby jsme prostě mohli žít v pohodě. A když vlastně nechávám Alfreda hlídat, tak se to taky jako vidí strašně špatně. Ty to dítě odkládáš, ale já ho jako nechávám edukovat. Já právě chci, aby viděl ty jiný vzorce. Já ho nechávám třeba, no a teďka jsem o tom chtěla mluvit, jakým způsobem já se dostávám k těm novým lidem. Já se nebojím propojování. Když mě někdo s někým spojí, tak toho člověka ráda poznám. A poznám ho jako člověka, nedělám hnedka jako předsudek, že když se mi líbit nebude, tak jak mu řeknu vlastně, že se s ním nechci scházet a tak dále. Prostě chci potkávat ty lidi jako lidi. To mě napadá jako k tomu i téma seznamka. Prostě tam je takovej tlak, že to vůbec taky nemůže fungovat. Prostě pojďme se potkat jako lidi a jestli budeme partneři, nebo jestli budeme spolupracovat, nebo jestli budeme tvořit rozšířenou rodinu, tak má to být otevřený, ale ne, že hnedka se jdeme seznamovat. Takže jsem se takhle seznámila s babičkou, který je 76 let a propojila mě kamarádka, která odjela vlastně do Německa a říkala si, že si budou navzájem chybět, tak ji napadlo, že mě propojí.
A já, když jsem tu paní viděla, tak mě přišla jako alternativní a taky jsem nevěděla, jestli to mezi námi bude fungovat. Ale pak řekla, Marti, pojďme si někdy zaspívat. A já říkám, no, skvělý, tak jako zpěv, proč ne? A teďka si vůbec nespíváme, ale je to tak pěkný vztah, že jsem za to opravdu jako vděčná. Ona mi třeba předčítá z knihy, já už to vůbec neznám. Nebo vezme prďáka a začne si malovat s ním barvama a je to prostě úplně něco jiného. Potom mám lidi, kde se můžu vždycky jako objevit, když mi není dobře. A vlastně to sociální zázemí mi dává vlastně strašnou sebedůvěru. Je neuvěřitelný, jak to na nás má opravdu vliv, že já se nebojím být sama, protože vím, že sama nebudu. A tam je zase jakoby další důležitý bod, že mi přijde, že když ta máma se chce s někým seznámit, tak opravdu už je ve stavu, kdy je jako opravdu vyšťavená. A teďka si představte se scházet s mámou, která vlastně nemá tu energii. Tam je strašně těžký pak navázat ten kontakt. S ní nechcete bejt, protože prostě vás vyšťavuje taky. Takže první, ono už tady padlo jako hromadu těch doporučení, že je důležitý být prostě v pohodě. A v těch firmách, aby byl člověk v pohodě, tak je zapotřebí tam otevírat ty rodiny, to soukromí podle mě. A je zapotřebí být v kontaktu s těma ostatníma a vlastně nebát se, teď jsme s Robem tady probírali vlastně i v těch dotyků, protože dotyky to je pro nás tak strašně důležitý, že si to sami jako neuvědomujeme, protože my už jsme vlastně odpojení od těla. My už to tělo bereme jako nějakou schránku, už vůbec nás nezajímá, co jíme, už jsme prostě myšlenkama jenom, aby jsme vydělali ty peníze, aby jsme splnili nějaký cíle, které vlastně s námi nerezonují a jedeme v tom systému, který vlastně opravdu nedává smysl. Ale to nahrává tomu systému, protože my nepřemýšlíme a mu to takhle vyhovuje. Takže jsme dopadli tak, jak jsme dopadli a je zapotřebí s tím něco dělat. A taky mě napadlo ve vztahu k těm firmám, že by bylo dobré opravdu jako udržovat kontakt těch matek s tou firmou nějakým způsobem. Já nevím, jestli je to běžný nebo ne, ale většina lidí, kteří někde pracují, tak potom, jakmile mají dítě, tak jsou automaticky jako vyčlenění, oddělení, neexistuješ, končíš a ta matka furt řeší jenom to dítě. A když matka řeší jenom to dítě, tak já teda se s nima moc nedokážu bavit. Protože oni vidí problém úplně jako ve všem a řeší kraviny, no. Řeší prostě věci, které nejsou tak důležité, protože už spadly do toho rytmu s tím dítětem a když máte celý den dělat, jak dělá beránek, prostě fakt ten člověk jako padá a je zapotřebí tam mít nějakou možnost se opravdu jako furt vzdělávat, furt nasávat různé věci a inspirovat se těma ostatníma. A jde to právě líp, když máme kolem sebe tu skupinu s těmi lidmi. Pak se potkávám s kamarádkou, se kterou jsem začala koučovat, nebo obě jsme se učili koučovat, a taky je důležitý intenzita vztahu. Ověřuje se mi, že je důležitější mít prostě aspoň pár lidí, ale být s nima třeba každý týden, abyste mohli vést ty deep talky, jak to teďka nazval Petr Ludvík. Prostě jít pod ten povrch, vlastně o něčem zajímavý a neřešit ty prdíky a neřešit to, jaký plenky a tak dále. To nás jako odlič, tam není ten kontakt. No. A má to každý jinak, takže nechci tady nějak lidi přesvědčovat, o čem se mají bavit, ale pro mě je jako důležitý, když mezi těma tématy jsou prostě jiné věci než to dítě. Co ještě dál? Firmy
co jsme tam ještě měli, nějaký vodítka. Jak vybuduješ rozšířenou rodinu? Jak vybuduju rozšířenou... Jak se to dělá? Jak se to dělá. A vysvětlila si rozšířenou rodinu? Víte všichni, co to je? Jo. Tak děkuju. Možná. Rozšířená rodina, nebo my to chceme přejmenovat na rozšířte si rodinu. Ono se to ale strašně těžce říká. Spočívá to v tom, že vlastně ty rodiny si přestávají rozumět. Jako moji rodiče mají úplně jiný pohled na výchovu dětí. A je lepší, když si najdete okruh lidí, kteří opravdu vám rozumí a nepotřebujete s nima bojovat. Takže je to, můžeme tomu říkat i klupa, můžeme tomu říkat jakkoliv, ale je to prostě sociální zázemí, kde to dítě bude vědět, že je jako doma. Že ho, jako my tomu říkáme i primární prostor, což znamená, že to dítě, když je nemocný, tak ho z toho prostoru nikdo nevyhodí. Ale to je ještě jako budoucnost vůbec takový prostor vybudovat, ale na vesnicích to fungovalo, že vlastně nevadilo, když to dítě prostě bylo jinde doma, protože se tam tak cítilo a v dnešní době to simulovat je složitější, protože to zase jako víc stojí, ale není to zapotřebí. Je to jenom o tom, aby to dítě vědělo, že nemá jenom tu mámu. To je taky vlastně zajímavý, nevím, jestli někdo přemýšlel o tom, když by se něco těm rodičům stalo, tak kde to dítě skončí. Kdyby mělo právě rozšířenou rodinu, tak tady ten dopad nebude pro něho tak dramatický, protože už bude zvyklej na jiný lidi a bude s nima prostě úplně v pohodě, protože s nima už odžil nějaký kus života a může se na ně spolehnout. Takže rozšířená rodina je, že vaši rodinu tvoří víc lidí. A my jsme tam to charakterizovali tak, že je dobrý, když jsou ty lidi na blízku, jako v lokalitě, potom když jsou právě jako různýho typu, protože to dítě vidí různý vzorce, jakým způsobem se jako lidi chovají, je tam ta pestrost, pro to dítě je to strašně důležitý. A ta intenzita, že je dobrý prostě s těma lidma být co nejčastěji a nejvíc a právě vymýšlet různý věci, které obohacují vlastně všechny. Tak. Já nevím, jestli já se podívám do toho papírku, ale my máme akorát tady těch 10-15 minut pro Roba, který to krásně... Já se zeptám, jestli máte někdo nějaký akutní dotaz na Martinu. Teď jenom na ní. A vypadá to, že spíš ne, že si to šetříte pak na panel. A ještě jsem teda podívala tady do poznámek, ta poslední věc, že když člověk něco organizuje, a organizuje to pro druhý, tak vlastně se to úplně nesetkává s tou odezvou. Takže se nám ověřilo to, že je dobrý se s někým dát napřed dohromady a organizovat to aspoň ve dvou a dělat to pro sebe. A když se ostatní přidají, tak je tak super. A když se nepřidají, tak já nejsem zklamaná. Protože ty lidi prostě, každý je v jiný fázi a to, že po nich chceme vlastně jejich čas, není jednoduchý a každý to prostě, i když se snaží, tak třeba nedorazí. Takže tu energii je dobrý, když prostě jste na to dva, aspoň. A jestli mě k tomu něco napadlo, to se nedá. Tak já vám asi takhle děkuju za pozornost a potom se budeme bavit detailně třeba v panelu. Tak děkuju.